Grahamovo číslo. V Guinnessově knize rekordů z roku 1980 jako největší číslo použité v matematickém důkaze. Jak velké je? Na jeho zapsání se musíme naučit šipkovou notaci Donalda Erwina Knuta. 3, šipka 3, se rovná 3 na 3. 27. To je jednoduché. 3, 2 šipky 3 rozepíšeme jako 3, šipka 3, šipka 3. Neboli 3 na 3 na 3. To je více než 7 bilionů. Vidíme, že přidaná šipka významně zvětší výsledek. I 3 šipky 3 rozepíšeme stejným způsobem a dostaneme mocninou věž, ve které je 7 bilionů trojek. Konečně 3, 4 šipky 3 si označíme jako G1 a začneme konstruovat Grahamovo číslo. Pro G2 budeme si trojkami G1 šipek. Podle toho, co jsme si ukázali, je to nepředstavitelně velké číslo. Ale ani zdaleka nekončíme. Pro G3 budeme si trojkami G2 šipek. Stejným způsobem iterujeme dále, až se dostaneme ke G64. A to je Grahamovo číslo. Číslo použil Ron Graham ve svém řešení problému o barvení uhlopříček rychle v různých dimenzích. Kvůli jeho neskutečné velikosti nikdy nebudeme vědět, jak vypadá celé číslo. Víme ale, že poslední cifrou je 7. Známe dokonce 500 posledních cifer.